Začneme pohádkou a ty, až si budeš myslet, že už to bylo dobrý, tak ukážeš na někoho další. Tak, jedem. Ne, já jsem zapomněla to téma. No tak to si píšu, to je faul. Bláto, tlačka, takový cizí slovo. To no, ne. Tak jedem. Milé děti, už jste se určitě těšili na tu večerní pohádku. Dneska bude obzvlášť krásná a hlavně dlouhá. Bude to totiž bláto, musíte mi někdy napřít bláto kačku. Když jí vypadnou ty oči z důlku. Vymáká se v blátě, to je ještě tragičtější. Chce si z toho brečet, ale nemůže, protože má ty oči vypadat. Ale prostě jde. Tlačí to bláto. Bláto sem, bláto tam, ty malinky, co potom doma vyberou a zase můžeme jít. Můžeme jít akorát, tak se podívat, že jsme nechali ty oči. Protože ta kačka to bláto nemůže tlačit bez očí, nevíš kam tlačí. A prostě neví kam tlačí, protože má ty oči úplně vytlačené, ale co ty matky? Co ty matky, když mají prát to zablácené prádlo? Rozumíte?